vážení přátelé, vážení účastníci tohoto slavnostního shromáždění, vítám vás všechny. Lípa. Napadlo vás někdy, proč je lípa český národní strom? Lípa se stala pro svou vůni půvabnou korunu i vlídný stín, symbolem ochrany, pomoci a lásky. Lidé věřili, že dokáže odehnat zlé duchy a svou energií zbaví člověka chmurných myšlenek. Naše předky udivovalo svou mohutností a dlouhověkostí. Lípa byla symbolem Slovanů už za dávných časů. Na vsi stojí stará lípa a pod ní je lavička. Po hospůdce vrní pípa a zní česká písnička. Lípa a podzim. Podzim pro paletu sahá. Zelené už bylo dost, než ta lípa bude nahá. Ozdobí jako skvost. Žlutá se mu tu zalíbí, taky hnědou přidává. Vymohodím tě, lípě slíbím, nebuď tolik zdráhavá. Červené těž kapku dáme, jako by se styděla. Na paletě výběr máme, mráz to potom dodělá. Šaty teda lípa mění, podzim je teď maluje. Na jaře se zazelení, příroda tak čaruje. Společně tu píseň, kterou někteří z vás určitě i dobře znají nazpaměť, kterou zpívával prezident osvoboditel kdysi sám a rád ji slýchával. Ach, synku, synku.